Takže vítám vás u této informačky. Možná jste si všimli, že chvilku nenahrával jsem, že jo, na YouTube. No, tohle bude video po 2 týdnech nebo týdnu. Je to z toho důvodu, že jsem nějak nevhodně, hodně blbě a opravdu i chtilně rozbil nějaký můj noťaz. Takže no, je to takový hodně blbým. Tohle je jiný počítač, ale na tomhle hrát a let's play dělat nebudu, protože není špatný, nelaguje se to, ale já budu mít vlastní počítač za 26. Ne 26 stovek, ale 1000. No. Dále bude... Něco jsem chtěla říct. Jo, budu hrát pak s módy, až budu mít sám svůj komp, no. Budu hrát s módy Race Minimap a Tricapitator. Což asi všichni znáte, jestli ne, tak jste úplně ichtilo, chaparoky, blbý. No, takže, tohle bude asi docela krátký video, nevím, jak to teda bude. Čakakaraka jako Tomcat a no, já myslím, že by to mohlo být všechno. Takže já se s váma loučím, odběry za tohle, no, lajky, komenty, no, a mějte strpělivost, papa.